Tady někde podle té mapy by to mělo být ta ordinace doktora Deža, ta realitka doktora Deža. Tam je, hrozně. Jo? A jo? Doufám, že to je doktor Dežo. Máme ty 4 miliardy. Jo, realitní kancelář doktora Deža. Dobrý den. Dobrý den, co si přejete? No my bychom chtěli nějaký dům, jestli tady nějaký máte na prodej. v džungli. Chatu v džungli? No tak tu... Kolik stojí? 4 miliony. 4 miliony. Tak tady máte 1, 2, 3, 4. A tady máte těch 5000 jako tu líško. Dáte nám klíč? Děkujeme. Nashledanou, Tak pojď na shledanou, ahoj. Konečně nějaký barák. Musím jít kde schovat před deštěm. Hrozně lije. Šel na díra ve střeše. Super. Ale je tu plno pavučin. Fuj, liány. Hele, deník. Dnes mi právě umřela babička. Žil tento deník, abych na ní zapomněl. Poslední slova, co mi řekla, ať nikdy nenechám dům nějaký rodině. A dnes si právě tento dům koupila. Rodina, takže musím je vyhnat. A už vím jak. Kdo toto čte, tak se 500. Tak za 5 sekund zemře. Jaká si babka, musím trhnout. Ať. Si těžký. Kam to jdeme? Si děláš srandu. Au. Jau. Já nechci to. Já. A nejsi první. Ježiši. Teď se rozluč se svět. Lásko, konečně jsme tady. Tady by to údajně mělo být. Pojď. Klíče máme. Luxusní. Ale máme tady i kočičky. No. Trošku hodně, asi se jim tady líbí. Tak je to tady krásný. Taková chaloupka. No, musíme nějak uklidit to, jo. To bylo. Protože stáhla 4 miliony. Co? Co to? Já jsem vaše složka. V tom nám o vás nic neříkali. Tak to jsou blbci. Chcete nějaký jídlo? Ne, zatím ne. Dobře. Tam máte pokoje za váma. No, děkujeme. A co je tady? Tam je můj pokoj, tam nechodit. Dobře. Mám to tady uklidit. Mohla byste. Promiň. Tak pavučiny za trest. Babičko, jste ale nějaká silná. Už jsem tady 120 let. Máme 120? Ne, je mi 150. Vypadáte na míň. Že jo? Já vím. Nezavírejte ty dveře.
No, a co tady? Televize nefunguje. Aspoň světla fungují, tak jdem se podívat, co je tady kolem. No, jdem do auta pro věci. A mám vám připravit jídlo? Můžete. Klíče si dáme semka. Tak. Ty jsi ty věci už vzala? Jo. Ok. Už se ani neřekla. Co vezmu ještě klíčky? Tak, klíčky. A jdeme. Třeba jsem nějaký naspídovaný. To asi ty energiáky. Co to je? To je krev. Fuj. Já se umejt. Co, slepičko? Ježiče. Jako, dobrý den, babičko, můžeme se ptat, co tady dělá ta krev? To je z prasete. Vždyť vede do těch dolů. No, já jsem ho tam dala. Tam mi choďte. Ok. Když to říká babička, tak ji budem poslouchat. Babičko, vy máte komín, že se vám tady odtud kouří bublinky nějaký? Máme krep. Krep? No, babička. No, tak pojď. Máte to jídlo? Ano, pojďte ven. No. Tak babičko, vy jste ale se vyřádila s tím pečením. Si dáte slaninu, kuře, anebo vepřový. Já bych si dala... co chcete jí dáma? Taky každý zase jedno, že? Nic proti, ale nějak vám to jídlo skáče. Radši to jíst nebudu. Počkej, dej mi to. To řekl? Že to je dobrý. No. To jim. Můj klíč. Sakra. Aha, fuj, to je hnusná voda. Jdeš? Tak pojď. Dobrý, já jsem línej už. No, umyté. Já nevím už, aby byl den. Jako si zabíráš postel? Beru si tady tu dole. Dobře, jak můžu tady dělat? Babičko, vy máte vodku? Co? Nemám. Nemáte? A co pijete? Slivovičku? Becherovku? To babičko, vy jste ožrala, z vás jdou bublinky. Promiň. Ne, to jsou léky, abych mluvila líp, jako třeba teď. Potřebujete becherovku? Náhodou? Ne. Tak nic. Lol. No, já si podívat, co je tady po krajině. Jedu s sebou. Koce. Něco ti oceloti, nebo co to je? No, to jsou ty kočičky divoký, jak říkali v televizi. Se dívám, že neutíkají. Aha. Zdraj. Co? Ty vole. Wow, ona už je noc? Tak jak se rychle. A tam je ta babička, kam jde? Babičko, kam jdete? Do sakla jít. Ok, tak se vám nestratíte. Tak lásko, jdem spát. Jo. Jak dobrou, babi. Dobrá. Já zamknu. Babičko, vy máte klíče? Jo. Jo, ok. Jo, to je lepší. Už je ráno. Jak brzo. Co je to tady za... Babičko? Co to je? Nic. No čekaj, já vám to uklidím ty kameny. Jau! Babi! Babi, tady je jaký vchod? Babičko, nechce tam něco říct? Vypačte.
Asi nějaká špižírna asi. Pojď. Jau, babi! Musíte nás, dejte pryč tu postel. Jau, díky. Kam? Jau, babi! Jste, co to? Babi, vy jste ale silná. Ale můžu se ptat, proč máte zrovna sklep jako špižírnu na jídlo pod postelama? Mám uvaný snídaně, jděte si zatím projít rybník. Ok, tak pojď. Nic proti, ale ta babička se mi nějak nechce líbit. Mě taky ne. Viděla jste její oči? Ona ani nemá snadné důlky. Právě že ne? Fuj. Jmenuje se bude mít té vody. Co děje, že ty kočky neútočí na ty slepici? Jo no. Kde jsi tamhle? Protože kočky nemají rády vodu. No taky divný. Uí, ale to bude, aspoň je nějaká zábava. Jú. Uí, no, Manda už to nejde. Ty vole, ani ta voda to jídlo nechce. Když se ta babička moc nezdá teda jako. Taky ne. Pojď radši, bacha, tam. Ale taky. Teďko už máte tu snídaní? Babičko, vy jste mi to vzala. No chuť. Dobrý, děkuju. A to ještě, já posunu. Pojď tady, já to nechci, já se bojím. Nechci. Hej, a podívat. Co když to bude nějaká mrtvola, když to ví krev? Přece taková krev nemůže být od prasata za stolik krve. Ten dům je nějaký zakletý, házím to jídlo na střechu a nic. Víš? No, už je to tam. Ne, ty to máš. Já jsem to znala. Fuj. Vole, já si zumě tam. Asi, jo, dobrý. Ne. Víš co? Jak to už mě sere. Počkej, hlídej, jestli ta Lásko, hlídej, jestli ta babička nejde. Jo. Nějaký knihy tu nemá. Podívejme se tam dolů. Možná tam něco je. Počkej, až večer, až bude spát. No, tady pořád někdo chlastá něco. Ale kočičko, pojď sem. Co to je? Pomoc. Co to bylo? Ale vidíš tam vzadu ty skály, nebo ty stromy? Co vám myslíš, že bude? Tam půjdeme až zítra. Pojď. Jdem si sednout, počkáme, než bude večer. Babičko, vstávejte. Jdete si lehnout. Dejte mi taky vodku. Ty taky. Jdu spát. No, dobrou. Ale vodka. Já chci taky vodku. Kdy jsi vzala? Nevím, kde tady ležela. Ne, tohle nechci. Můj klíč. To je blbá vodka, že? To je nějaká nekvalitní. Ale klíč. A hlavně se to jmenuje nějaká neviditelná vodka. 8minutová. What? Počkej, ty máš moje klíče? Jo. Jo, dobrý, děkuji. Pojď. Pojď si lehnout, než bude noc. Jo. No, už by mohla být noc. Už by mohla být noc, nemyslíš? Jo. Už je noc, pojď. Lásko, stávej. Se podívat do toho. Dolů, nebo co to tam. Babičko? Tam pak jdete.
My se jdeme projít. Tak jděte. Vy nespíte? Jdeš spát. Protože jsem ve svém pokoji. Hele, jo. Jdeš taky? No, nechci, pojď. Pojď, tak nás. Počkej, já zamknu. Jo. Co to je? Co to je? Pryč, To pojď. Kde? Jdem se projít, pojď. Předtím. Pojď. Pojď, musíme to obejít tu skalu, pojď tady. Za barákem. Pachej, ten se vidí z toho okna, jak tam má. Pokud tam je. Je tam? Není. Pojď. Fuj, tady je ta krev taky. Fuj. Uj. Bezdělák. Víš si ho počkat i po cestě. Jo, to je ten bezják. Hej, ten, Co to? je? Tady jsou nějaký vystoupilí šutry, nebo? To je tlačítko asi. Co to? Já jsem v nějaký místnosti, otevři mi, já jsem v nějaký místnosti. Fuj, nechoď tam je nějaká jednorázová místnost. Pryč! Jdeme tam. Zrej. Moje hlava. To mě bolí hlava. Kde to jsem? V chatě. Lásko. Kde mám ženu? Kde je? Nějaký jídlo. Dobrý, babičko. Neviděla jste dům na tím? Můžu se ptát, co se stalo? Já nevím, já jsem spala už. Tak jsem se dostal do postele. To je úplně jedno. Já se jdu podívat. Tam jdeš? Dolů. Nic. A babičko, máte tady dobrou výzdobu. Fuj, hnusná krev. Rychle do vody, musím se umýt. Fuj, vodopád, to je nečistý. Ocel je kočička. Ty vole, kolik jich tady je? Lol. Dobrý. Je, babičko, kam pak jdete? Kam? Jdu se podívat do spižírny. Asi mě to nebaví. Babička to asi zase zastavila. Na ty! Lásko! Stávej! Jak to otevřít? Jdeš? Jo. Co se stalo? Babka mi to zavřela. Jej, Daru, pojď. Pojď a rychle. Dobrá. Nepomoc, já jsem se jí zasek. Takhle, tady na to stoupnu, tak do toho přeskočit. No, děkuji. Díky. Pojď. Pojď do těch dolů. Něco jsem tam našel. Něco jsem změnilo. Pojď. Fuj, krev. Fuj, hlavy. Fuj, krev. OK. Doufám, že to umělý. No, nevypadá to. Je, lak. Sekl jsem se. Pojď. To proběhneš. Neříkej, že to neproběhneš. Je to hituje. Pojď, dělej. Jo. Co to je? Někde by tady mělo být nějaké světlo. Znič tu torč. Počkej, musíme najít nějaké světlo. Tady něco, nějaký tlačítko. Nějak to nesvítí. Tady je nějaká páčka. Počkej, dej. Ty tlačítka rozsvítí to jenom jednu lampu, asi to je rozbitý. Podívej, tady je nějaká páčka. Zkusíme to opravit jinak. Zkusíme to tady. Jo, ale už to svítí. Asi jen blbě nastavený obvod. Asi, no.
Ty liany, fuj, tráva jim tady roste všechno. No stáhni za ní. Au! Jau, zataň za tu páčku. Jau. Pryč. Kde to jsme? Čej, pojď, zastavíme. Pojď. Kde to jsme? Dobrý, babičko. Babičko. Jo, vy jste tam o tomhle hřbitově. Jak to, že vás nejde bouchat? Kde leží What? Právě. No hele, pojď si tady to přečíst. Babičko! Hej, ty babičko, to je taky hitová. Václav Sedláček. Jakub Pirala. Natalie Mertoková. Charlie Harper. Ale to mi připomíná jeden film. Babičko, na co máte tu sekerku? Máte dřeva dost? Ne, babičko, prosím vás, nezabijete nás. Babko, to ti nedaruju. Babko, kde jsi? Než... Pak jsem... To už mám taky dost. Já vím, že tady někde jsi. Babko! Ne, že mi zabiješ. Poslední síly tě ještě dokážu zabít. Čau lidi, tady je Kevin a doufám, že se vám tento minifilm líbil. A v tomhle filmu hráli Naty, Ahoj. Overrock a jeho mladší bratr. Ahoj. A tady tady Hoffy. No. Mluvím za něho. Ahoj. Ok, no a já, Kevin, a doufám, že se vám tento film líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like, případně odběr. Tento film byl natáčen na mém serveru. A případně IP server bude v popisku videa. No a doufám, že se vám prostě tento film líbil. Pokud ano, už jsem to říkal, takže zatím čau.
Čau lidi, tady je Kevin a doufám, že se vám tento minifilm líbil. A v tomhle filmu hráli Naty, Ahoj. Overrock a jeho mladší bratr. Ahoj. Ahoj. A tady Fox, tady Hoffy. No, Mluvím na něho. Ahoj. ok. No a já, Kevin, a doufám, že se vám tento film líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like, případně odběr. Tento film byl natáčen na mém serveru. A případně IP server bude v popisku videa. No a doufám, že se vám prostě tento film líbil. Pokud ano, už jsem to říkal, takže zatím čau.